Zdarec lidi, já jsem Matanoj a vítám vás u dalšího FNAF Víte že. Od minulého videa tu máme zase pár nových informací ohledně FNAF VR a nejenom toho, dokonce ohledně knížek, respektive jedné knížky. Pojďme se na ně teď podívat. Od doby totiž, co vyšlo Sister Location, už vyšly další dvě hry, jako je FNAF 6 a Ultimate Custom Night. No a protože Scott vydal FNAF příručku, která obsahovala jenom hry po Sister Location, tak se ji rozhodl updateovat, takže má novou verzi. Tady vidíte, že nahoře je nápis Updated Edition a uprostřed není Freddy, ale Baby a dole jsou dokonce obrázky Leftyho a tak dál, takže už to zahrnuje i FNAF 6 a myslím, že i UCN-ko. No a dále je tady taková novinka, nebo spíš informace, o které už jste mi dokonce i psali pod minulé video, protože jste to viděli u Doka, který to stihnul vydat dřív, protože tam jim jde trošku jinak čas, takže má všechno sakra dřív. Já tady mám už večer, chci jít spat a oni mi vyjdou nový informace o FNAF a já nemám kdy natáčet video. Takže jde o to, že jeden z teaserů, který vyšel na FNAF VR, nebyl na FNAF VR a zjistilo se, že byl focený mobilem, nějakým iPhonem, a že je to obrázek Endoskeletona, který ho nejspíš použijí do FNAF filmu. Alespoň víme, že se na tom filmu už jakože hodně pracuje, že už mají i Endoskeletony, protože pokud mě sledujete díl, tak víte, že jsem říkal, že nebudou používat animovaný CGI animatroniky, ale že budou mít pravý animatroniky. Tak teďka se vrhneme na to FNAF VR. Takže určitě si pamatujete ten teaser, který jsem ukazoval minule, jak tam byl Freddy, Bonnie, Foxy, Spring Bonnie a Funtime Foxy. Tenhle teaser byl stažený, protože Scott zjistil, že společnost, která se jmenuje SteelWool, což je ta společnost, která tu hru dělá, tak se zjistil, že použili fanarty, aby vytvořili tento teaser. Takže to nejsou animatronici vlastně z té hry, ale jsou nakreslený jinýma lidma. Což samozřejmě určitě vadilo autorům, nebo tak, nebo Scottovi, protože nebyli oficiální, že jo? Takže ten teaser stáhli, moc se za to omlouvají a budou se ho snažit vlastně předělat tak, aby použili modely z té pravý hry a pak to teprve vydají. Ale Scott Cawthon říkal, že by nám to jakoby nemělo nějak vadit, nebo alespoň těm tvůrcům těch fanartů, protože prý je sám nemohl rozeznat, jestli jsou to pravý modely anebo ne, a že prý vypadaly fakt dobře, takže tady mají takovou pochvalu od Scotta. To, co jsem vlastně teďka řekl, byl takový úryvek textu, který Scott Cawthon vydal na Reddit, a teďka se podíváme ještě na další úryvek toho textu, který jsem vlastně přeložil a teďka vám ho budu číst. Tam už je to zase o hodně zajímavější, protože se dostáváme už ke gameplay a k tomu, jak ta samotná hra bude vypadat a bude fungovat. Takže Scott Cawthon napsal: z celého srdce věřím, že nebylo záměrem nikomu krást jeho práci. Věřte mi, když řeknu, že lidé ve společnosti SteelWool se snaží vytvořit něco úžasného a něco, co bude skvělým přírůstkem do herní série. Zatím jsem byl jejich prací ohromen. Jsou tu sekce, kde opravujete Bonnieho, Chiku, Foxyho, a tyto sekce jsou hrůzostrašné. Budete se muset dostat do jejich hrudi, nebo jim oddělat obličej, nebo vytáhnout oči. Je to hodně znervózňující. Potom je tam další sekce, kde jste ve tmě s Funtime Foxym. V podstatě to je předělávka části ze sesterské lokace. Vím, že někteří lidé mi říkali, že jsem byl líný s vytvářením her, protože tato část byla původně z 99% tma. Ale nechte mě říct, že ve virtuální realitě to je úplně jiné. Tu sekci s Funtime Foxym už jsem hrál dříve ve starší verzi. Bylo to hodně nedokončené a tak jsem o tom tvůrce informoval. Bylo to, jako by řekli, na chvíli mi podrž ten nealkoholický nápoj. A během třídenních úprav mi poslali novou verzi. Opět jsem se ocitl v temnotě s Funtime Foxym. Neustále jsem blikal svým majáčkem, zatímco jsem se blížil místností. Nechci tu chodit do nějakých detailů, ale řeknu vám, že nikdy jindy jsem tak hlasitě nekřičel jako toho dne. Řval jsem jako dítko, co padá z horské dráhy. Okamžitě jsem strhnul headset z hlavy a řekl jsem si ne. Napsal jsem jim, že toto už nikdy nebudu testovat. A zrovna tak můj syn Brayden. Jen vás chci ujistit, že společnost SteelWool má jeden cíl. Vytvořit něco, co tato komunita pozná, užije si a bude tím vystrašena. Jo a to, jak se schováváte v šatníku a Baby prochází pokojem, to je hodně strašidelný.
Ten pokoj ze FNAF 4 jsem odmítl hrát s Fredbearem. Ale měli byste vidět Springtrapovou chůzi. Ale ty malý plyšový baby jsou nejlepší originální dodatek, který hra mohla mít. A toto je vše. Toto je vše, co Scott Cotton napsal. A zeptám se vás, vy co máte PlayStation VR, tady po tom, co jsem teďka četl, hodláte si to hru ještě kupovat? Dobře, bude to podle toho, co Scott napsal, hodně, hodně creepy. A já se na to těším, sakra, hodně se na to těším. I když si myslím, že u toho streamu nebudu úplně psychicky v pohodě, bude to hustý. Jo, ano, mám to v plánu streamovat, pokud to teda přes ten PlayStation půjde, když tak to jenom natočím. Ale toho se bojím, protože přes PlayStation to moc neumím, takže spíš bych dal ten stream. No, zpátky k tomu. Scott tedy potvrdil, že budeme opravovat Bonnieho, Chicku, Foxyho a podle jednoho teaseru víme, že i Freddyho. Budeme je moc rozebírat, jak jsme viděli na teaseru, že Bonnie nemá oko, na tohle Scott myslím narážel, a dokonce jim můžeme oddělat jakoby obličeje, což může být podobný jako má Bonnie ve FNAF 2. A potom tady mluvil o té sekci s Funtime Foxym. No, potom co jsem četl, wow, jakoby už v tom Sister Location, kde to bylo celý jakoby 2D a jenom jste to měli na monitoru a mačkali jste V a ťukali jste na baterku nebo na ten majáček, už to bylo hodně creepy a museli jste poslouchat a pokud toto budu muset dělat ve VRku, tak wow, to bude hodně creepy a doufám, že budu mít maximálně jeden jumpscare za celý ten 3hodinový stream, dobře. Dobře, bude to na party, ano. Nedám celou hru během jednoho streamu, to bych byl trošku přepálený. Dále, o čem mluvil je to s tou baby. My jsme si mysleli, nebo aspoň já, že je to vlastně kamera ukrytá v plyšákovi Foxym, který je v šatníku, ale Scott řekl, že se opravdu v tom šatníku schováváme my. Takže to je zajímavý. A ještě k tomu řekl, že to odmítal hrát s Fredbearem. Takže možná si budeme moc vybrat, anebo spíš to bude navíc levelu, v jednom levelu bude Baby, v dalším Fredbear, ale nevíme jaký Fredbear, jestli originální, anebo Nightmare, podle mě to bude Nightmare, ale OK. Dále říkal, že Springtrapova chůze je hrozně cool, což já si myslím, že bude u každého animatronika, protože chcete vidět animatroniky chodit, nikdy jsme je chodit neviděli, až teda na toho Springtrapa ve FNAF 3, za sklem a tohle chci vidět ve VRku, protože tam se můžeme podívat na něho pořádně si ho prohlídnout, dokud nás nezabije a bude to vypadat hodně realisticky, když na PlayStation VR je takový, myslím, že menší rozlišení než na Oculusu, ale aj tak to bude vypadat hrozně creepy a hrozně hustě. Dále tam mluvil o těch plyšácích, což je zajímavý, protože vypadá to jako obyčejný plyšák a jestli je to prej nejlepší dodatek, tak jako myslím si, že pokud se tomu nebude dát kliknout na nos, tak to nebude nejlepší dodatek. Což vlastně nepůjde, protože nebudeme mít myš, takže my na ten nos budeme muset asi šáhnout. Což je mnohem lepší, protože sice to neucítíme, protože nemáme haptický rukavice jak v nějakým tom filmu. Jak to, že si... Jo, Ready Player One, ježiš, já svůj trnic. Ale chci ještě říct je, že se to začíná trošku proplítat jakoby s teoriema a takhle. Protože podle mě, jak je, že jo, jedna velká teorie, což je, že hrajeme za jednu a tu stejnou postavu v každé FNAF hře. A pokud tato hra bude kanonická, že bude zapadat do toho jednoho příběhu, tak si myslím, že pořád hrajeme za stejnou postavu, protože ve FNAF 1 a 2 jsme dostali vyhazov za to, že zacházíme s animatroniky, což by mohlo odkazovat na toho opraváře. Plus je zajímavý, že se hra odehrává v etapách, kterýma už jsme si prošli. FNAF 4, FNAF 3, FNAF 1. Plus se jmenujeme Jeremy nejspíš, což je jméno, které jsme měli ve FNAF 2. Samozřejmě podle mé teorie se jmenujeme Michael, jsme Afnův starší syn, nebo mladší, nebo starší, to ještě musím pořešit, protože já si ty teorie nepamatuju a moc se o ně nezajímám, budu to muset zpátky naladit. A má ztráty paměti, nejspíš protože je robot, nebo protože je v něm mají Enart, a tak se přejmenovává. Protože si nepamatuje své původní jméno. No a ty etapy, jako je FNAF 3, FNAF 4, by mohly být třeba jakoby vzpomínky, které se nám už jakoby staly jako Michaelovi,
a tak. Jo, a ještě, jak je ta příručka FNAF, tak tam jsou vypsané jakoby nějaký teorie lidí a je tam dokonce to, že jakoby hrajeme za staršího syna Williama Aftona a tahle teorie je tam ještě přepsaný, že je podle, jako, že je hrou nejvíc podložená, anebo jakoby, že je víc než teorie, že je to prakticky možný. Což je zajímavá volba, že právě tohle tam Scott dal do té knihy. Takže, you know, je to, co když Scott prostě si říká, že nám nějaký ty teorie potvrdí a že je dá tady do té knihy, aby nám to bylo do očí a my si řekli, aha, to je možný. Co když ty tajné texty, které jsou v knize, jsou Michael, jak se je tam snaží psát, aby skontaktoval svého mladšího bratra, u kterého zjistíme pomocí těch šifer v té knize, že se jmenuje Cassidy. A co když UCN-ko je jenom Cassidyho pomsta tomu Michaelovi, který ho dal do úst Fredbeara? Což už hodně rozvrátilo moji teorii, takže jakoby teďka nevím, čemu mám věřit a nevím, jako mám, musím si to nějak usmyslet, pořád spíš věřím tomu, že UCN-ko se děje Williamovi, ale je to hodně, hodně divný, hodně zamotaný a dokud nám to Scott neřekne, tak se nedozvíme, co je pravda, což je fakt. No a já si myslím, že už pro tohle dlouhý video to je všechno. Podívali jsme se na novinky, řekli jsme si dokonce tady nějaký teorie a spekulace, a jsem zvědavý, s čím zase Scott přijde, nebo s čím Steelwool přijde, protože už víme, že na tom dělá společnost Steelwool, což jsme věděli dlouho, jenom já jsem to zapomněl. A jo, to je asi tak všechno, takže jsem zvědavý, co ještě přijde, kdy třeba vyjde, pokud vyjde trailer, a kdy vyjde samotná hra. Scott říkal, že během pár měsíců, což se těším. Takže jo, tohle je všechno, uvidíme se příště a mějte se.